Tak, zdar na zdar, milé temné duše, vítejte, vítejte. Ježiš, co to bylo, ty? Jsi tady naspawnovala mrtvola a nějaký to neudělalo dobře. Tak, já si asi šlehnu už tu ručičku. Ručičky jsou důležitý, protože tady jsou duchové, který na vás můžou útočit, ale pokud nemáte na sobě tu, řekněme, kletbu, tak je nemůžete zasahovat a oni vás tady zabijou. Když jsem sem šel poprvé, tak jsem to nevěděl. A need kurzis, jasně. A několikrát jsem tady chcípal, jo. Tady přišla hodná paní. Dobrý, dáváme na jeden úder. Umějí procházet skrz zdi, prostě jsou to takový jako duchové. No a... a chtějí vás zabít. A pokud na sobě nemáte tu pacičku, tak, nebo ručičku, nebo co to je, tak s nima nic neuděláte a oni vás zabijou. Jo, hele, teďka vylezla z té podlahy. Takže pak tady jsou takový jako překvápka. Jo, a padají z nich ty ručky, myslím. Ne, tak to je zrovna něco jiného. Takový překvápka, jakože za váma ze zdi vyleze potichoučku duch, nebo duchyně, nebo co to je zač. A pořádně vám naloží, jo, teďka tam vyšla. A mají perfektní grapa, tak natáhnou ty svoje takový pařáty do dálky. Obejvou vás s nima, i když má... Wow, jo, hele, ještě pode mnou byla. Obejmou vás s nima a seknou dozad. Jo, teď to chtěla udělat. Perfektní, vypadly dvě ručičky. Co je to tady? Výdech, který nefunguje, OK. Jo, těch kriví tady, jak jsem lidi nalezli a dostali od nich. Jako fakt se nevyplácí tady pospíchat, není tu? Ne, to je náchodba, ne, to bych chtěl moc. OK, co tenhle skočil dolů? Ne, s někým se byl. A já to mám ještě daný tu ručičku takhle v tom rychlém slotu. V momentě, kdy mi začne svítit, tak to znamená, že mi skončila ta kletba. Ta transcendent kletba, nějaká transcendentální, transkontinentální kletba, nevím, co to znamená. To bude past, ne. Tady vždycky strašně bloudím a nepamatuju si to, ale. Jak mě chtěla obejmout. Good luck. Good luck and fair seas. Jo, tamhle je nějaká ta, jako šéfka. Nechci říct vyloženě bosyně, bosorka. Nějaká Ibr duchová. Jsem zvědavý tamhle, až půjdu pro tu věc, co se stane. Beavery of left. To by mě fakt nenapadlo. Jo, hele, tady je vidět. Hmm.
mě šla. Aby z nich aspoň padaly. Taková kravina. Díka, kterou nutně nepotřebuju. Aby z nich aspoň padaly pořád. Hele, a už mi to zhaslo. Teda už se mi rozsvítila, jo, takže si ji musím dát znova. Tak to vydrží docela dlouho. Ještě. Tamhle je bedna, jestli dokonce to není právě ta... ta věcička, pro kterou já se chci jít. A já tady vždycky strašně ztrácím směr. Nevím, co znamená, že tady takhle řve. Doufám, že nepřivolala posily. Super, další dvě ručičky. Nebo nevyhlásila poplach nebo něco. Tak prej píšou good luck, jo. Tak já si na to líp sednu. Tam se dá jít někam do boku. Ale co tím člověk získá? Jo, hele, tamhle je nahoře. Už ji vidím. Jak tam číhá, až tam půjdu pro ten předmět, aby za mnou sklouzla nebo mě sekla do kebule. Jo? Svinucha. Už jde... Ne? Jde dolů nebo nejde? Už krapaták. Trefil jsem jí, vypadá to, že jo. Tamhle ten mostík, jak jsem přišel z Firelinku, ne? Nebo je to jiná cesta? Já bych řekl, že to je on, ten most. A teoreticky bych mohl tady skočit na to. Já radši to zkoušet nebudu. Aha. Ještě, že chodím s tím zvednutým štítem. Můžeš vylízt ven, děvče? Budeš v té podlaze jako zakempovaná u šleze. Další? Jako takhle tady zase budu trávit celou věčnost? Už vylejzal. To je pakárna. Ani nevím, jak je to tady s bonfirem, a jestli je tady bonfire, co píšou, trap ahead. To ti nevím, není to spíš pro lidi, co jdou z druhé strany? Myslím, že ta trapa to bylo tohle z toho, ne, jak jsem tady teďka procházel. Já se podívám, co se stane, když slezu tady dolů po tom žebříku. Akorát, abych tady někam spadnul, tady nic není, ne? Proč bych se měl líst? Tady se dá jít. Je tady něco? Dáme nějaký nápis. Tam bude nějaký pathetic ahead nebo něco takového. Nebo pointless ahead se psalo vždycky. Takový pocit, že to bylo asi úplně zbytečný, ne? Kde
byl ten žebřík, že já to ještě budu hledat ten žebřík. Tamhle. Pak mi přijde jako, že teď jsem ztratil 5 minut. Tady zkoumáním tohohle z toho. Teď nevím, proč mi to nejde zase. Propadne se to, nebo o co jde? Hele, skončila mi ta ručička. To mizí nějak rychle, jako to nestihnu projít. Tady co? Vývery of Dead End. OK, hele, tak tam je. Jak si na mě brousej drápky? OK, na takovou dálku. Trefil jsem je obě, super. Trošku jsem čekal, že spadnu dolů teda. Zajímavé. Aha, tady bude asi taky nějaká trapička, ne? Jo. Hele, brzdi. Dobře. Jako... nevyčerpatelné množství. A? Na co se ti budu věnovat? Ty krása. Jo, teď jsem dostal grafa tak. Ještě, že mám ty obloukový údery vrchem. Na mě. Já tě tam vidím, ale nezaměřím už. Proč jsem nemohl jít dál teďka, jakože mi stála v cestě? Bude chodit skrz tu zeď, jo. Dobrý. Dá se takhle zabít. Jestli to bude nějaká blbost. Slyším, jak si brousí o ty šutry. Strašně mě to znervozňuje a nevidím, kde je. Ou. Nesmím dávat ten štít dolů, no. Ach, to je trapný, ty. Kdy je? Jo. Jo, tady už začínají být ty. Hele, já už jsem tady! To jsem ani nevěděl, že jsem sem dostal. Sem vylezu komínem na střechu. Tady týpek. Co to má na tom ksichtě? Obhlíží dílo zkázy. Se napiju.
The Lord Vessel. Very impressive. I know exactly what your intentions are. You seek the four kings whom I guard over. This is the key to the seal. Dobře. The four kings slumber in the deepest chamber of the ruins. Use this key to break the seal and open the floodgates. No, a teď budu... And do not forget, the dark wraiths reside. A dark wraithi, no to je výborný, no. But the abyss is no place for ordinary mortals. Although, long ago, the knight Artorias traversed the abyss. If you can find him and learn from him, the abyss may prove surmountable. Jo, teď mi to říkal, že Artorias tím abysem procházel a jestli ho najdu někde, tak ať se ho zeptám, jak to dělal. No vlastně, teď já ho najdu v DLCčku Artorias of Abyss. No. Skončila mi zase ručička. Blbý je, že já teďka si nepamatuju, nebo nepamatuju, já si to nepamatoval nikdy a ani teď jsem tak nějak jako nešel na jistotu a spíš jsem tu bloudil. Nepamatuju si, kde je ta... To otvírání toho, jak on říkal, flood, blood, flood, něco. Tady bude past, ne? No, to se divím, že ne. Green Titanite, je celkem k ničemu. Já musím otočit podobně, jako když jsem otvíral v Anor Londě ty dveře. Tak musím otočit takovou obří pákou, nebo dveře, bránu. Jenomže já nevím, kde to je. Výtah? Aha. OK. Tady to je! Tak. Někdo spláchnul. No ale pointa, proč sem lezu, kromě toho, že tady teda se jde do toho boss fightu, je, že tady má být ten, taková ta krabička s něčím, na základě čeho... Jo, hele, a tady mám tu. Jak to, že je to nespláchlo? Teď to teklo přímo na ty vyverny, nebo co to je zač, nebo... Nevím. Jo, už to jde. Krabička, ze kterými kovář potom bude dělat ten tu vylepšenou zbraň. A to je fakt skvělý výhled. Jenomže já nevím vůbec, kde to je. Aha, tady nic není. Ne, je tady něco. Luk. Luk, tyjo. Luke Skywalker. Tak já nevím, asi se svezu tím výtahem, ne? Když se tady tam jsem byl. Když se to tak nabízí. A jestli to nenajdu, tak si to najdu na internetu. A teď už myslím, ty duchové snad tady... O, to je nechutný. Jak jsem říkal párkrát v tom, že jo, v... Je, hele, jak on říkal, že tady jsou ty Dark Wrighti. Tam je, tyjo.
teď nevím, o čem jsem mluvil, ale... Jo, že to, že v Elden Ringu vlastně, jak tam jsou taky takový ty pasáže, kde je hromada těch... takovýchhle mrtvol, lair ahead. Nevím. A nemůže tady být třeba tajný vchod, ne. Tak jsem vždycky říkal, že si vzali inspiraci sami ze sebe z Dark Souls jedničky, ne z Anor, z New Londa. To je přesně to, tyjo. Takovou neutěšenou svíravou atmosféru to má, co? Jsou nějaký jako stáje nebo co? Vím, že tady jsou ty rytíři, ty Darkrighti nebo jak se jmenujou. A jo. Jasně. Ale tam naběh proto, že jo? A dostal jí z boku. Darkright ahead, kdo by to byl řekl? No jo, už ho tam vidím. Já ho chci vylákat, já tam nepůjdu, jestli tam náhodou nejsou dva totiž. Dobře. Jo. Není nad pořádnou dvojruční zbraň a ta kamera je fakt poprus. Mám takový pocit, že už jsem to přešel, že ta krabička je někde jinde. Nebo možná, já to možná nějak obcházím, ne? Tamhle vidím jednoho, myslí si, že ho nevidím. Tady je druhej. Štít. Fakt jako nespěchat s rozvahou a hodně se rozhlížet. A ono mi ho to ani nezaměří. Jo, už. Jo, je tam. Mám takový pocit, jestli tady není... Něco tam je. Něco se tam mrská. Není to nějaký sliz? Něco jako bylo v těch kanálech tam? Mě chtěl rozkopnout štít. Teď rozkopnu já jeho. Parádička. Nevypadlo z něj nic. Jo, něco sem jde. Oh, fuj. Jo, tam je ta vybuchující lebka, ale ty mají být až v tom přece v... Nebo si to nepamatuju, chtěl jsem říct v těch katakombách, jako to si tam takhle čaruje ty lebky, jo, teďka. Ty lebky, ty mě tam docela...
třeba vybouchnout nějak? Mám pocit, jako že vybuchujou a že se mi to nebude líbit. Ještě tam jedna. Jo, ale dalo se to vykrejt, dobrý. No, a teďka hlavně to nepodcenit. A musím se podívat, jestli tady nejsou ještě nějaký ty rytíři, jakože si myslím, že jo. Co je tohle? Nic. Mají tam lepku. To má jako v pytli, jo. Tam něco bude. Tady se dá někam jít. Je tam rytíř, jo, vidím ho tam. Je tam jeden rytíř. Tady asi skákat nemám. Pozitivní je, že s těma Dark Wrightama se docela dobře umím utkat. No. Víte, on dělá ten dvojitý útok? To jsem předtím tady ještě neměl. Si stačí jenom jeden Locust Husky. Dobře. Tamhle něco je. A jak se tam dostanu? Vylezu tam? Ne, to budu muset obejít. Tamhle něco taky. Že by. No nekecej. A. Tam něco stojí, ne? Tam je tmavej obrys, je to strašně blbě vidět. Jo, a na tom úzkém mostíku se s někým tam mám být, no to pěkně děkuju. Něco. Není ta krabička tady někde? Ne, to není ono. Mám pocit, že to má být v té, že to má být v, jak se to jmenuje? V truhlici. Jo, je tam. Ale dobrý, jde za mnou. Si klidně štít udělej, kámo. Bude dvojitý úder? Ne. Dobře, to jsem celkem vychytal. Už s tím přestáň. A jdou strašně jednoduše, když si vezmu v Dark Souls 3, jak v té bahnitý takový lokaci. A tady to nebude ještě. Co tady je? Chunk? Aha. Jak v té bahnitý lokaci... A... Jak jsem tam zapaloval, zhášel ty tři takový věže ohnivý před... aby s očerama, tak tam byla přece Dark Wrighta. A strašně mě tam školil. Mě zajímá, jak jsem na tom... Chunky mám 4 a já na to, abych je mohl vylepšovat, myslím si, že potřebuji jich podstatně víc. Tam to bude chtít 1, pak 2, pak 3 a pak 4, ne? Po takovou tu zajímavou posloupnost. A oni hlavně mají dropovat z těch Wrightů, ale... Ježiš, tady je zase tenhle ten sliz, ale proč mi nedropujou? A slyším kroky.
Jasně, to byla past zase. Pojď, čekám tu na tebe. Neostýchej se, Dark Vrajte. Já mu zvednu štít a už je zase dal dolů, výborně. Hele, 34 000 duší, to mám na další level, plus minus. Mám takovou obavu, jestli tady není ještě jeden. A výborně. Lepky, no. Udělám úplně stejnou pomalou taktiku jako předtím. To se lek, že mi tady proboural přes monitor až skoro ke mně do křesílka. Jo, mám takovou tuchu, že ten, jo, že mi to bude leptat zbroj. Nebo mě to, ne, vypadá to, že to zdržuje jenom. Jo, ono mě to zabíjí. Aha. To úplně není ono teda si to na, to na sebe nechat naflusat. A ještě mě poflusal, no to je. Ještě mě seknul, jak to? Boží, no a už nemám... To je v kopru. Nedá se to z toho nějak zbavit, třeba tím. Asi jo. No jo, ale já nemám ty, já nemám estusky. Ježíš, jak člověk dokáže teďka zpřít asi o 5 estusek tady, nebo o 6? Mně se to nechce chodit celý z Firelinku znova. Nemluvě o tom, že si fakt myslím, že tady někde dole je bonfire. Teoreticky bych se mohl vylečit humanitou. Chci to udělat? Kolik jich mám? Že to mě stačí fakt, aby na mě znova flusnul a končím, no. 34 duší. A zase to není jistý, že to přežiju tady. Ale vypadalo to, že ten mech mě z toho zachránil. Ale neměl jsem na sobě ten bar toho jedu. Přitom divný. Máme léčení. Jo. No, v nejhorším přijdu o humanitu, o kterou už stejně teďka zas tak moc nestojím. Tak, lepka, dobře. Jo, to jsem vykryl bez toho. Bez ztráty květinky, jak se říká. Jo, dobrý, tomu zbylo pořád trošička života. Zase je to o tom RNG, nesmí na mě spamovat ten sliz. Vypadá to, že tam má teda hranici. Dobře, to si klidně udělej. Aha, skrze tě, ty svině. Dobrý je po něm. Další. To by neměl být takový problém.
já mám taky štít, pojď. Okej. Okay. Kdyby z nich aspoň něco padalo. Nálepku si tady klidně nechám vybouchnout. Dá se zaměřit? Ne. Easy. Proto nosím ten štít. Fuj, teď si. Že by tady byl ten... Ten, ta kostička. Ne, Titanite Chunk. Tady je další ta. Oh shit. To už je cesta k bossovi. Já se nedostanu pryč? No tak to je v kopru. To. Že jsem sem les, to jsem se chtěl jenom podívat. To už mě to jako bere asi boss fight, jo. A já nemám žádný jestusky. Teoreticky bych mohl vyzkoušet Fintufnil. A myslím si, že by mě to mělo hodit za tu mlhu. Jako, nebo před tu mlhu. Hm? Mazanej. Všemi mastmi mazanej. Tak. Dobře, ale pořád ještě nemám vyřešeno, že jsem nenašel ten... Aha. Tam jako jen tak... Stál a čekal jako... Ne. Já tady nakonec chcípnu. Takových duší. Já to nemůžu najít, ten Beberry of Left. Tam je co? Caster Ahead. Netuším. No jo, ale já jsem došel, že jo, až k bossům, ale nemám... Nenašel jsem cestu... ...tam k tomu. No to ať mi někdo řekne. Někde jsem to tam minul. Já myslím, že to je někde na půl cesty, jak jsem tam byl u těch... Dark Wrightů. V těch, nějak jsem říkal, že to vypadá jako ty... jak se to řekne? Jako ty stáje nějaký, kdyby tam byly. No, tak to stejně budu muset jít celý znova, protože to prostě nedám s tou jednou... Teda, co s jednou bez estusky. Tady se dá jít někam dolů. A to si... Ty ses tu vzal kde? Tady to jsem zase tady na začátku. To musí být někde tady před tím teda výtahem, ne?
No, to je zbytečný. Tady bylo co? Já asi vím tamhle, jak svítí. Nemůže to být, jak tam svítí tata? Ne, a tam bylo ten ambush, že jo? A teoreticky, jestli jsem je tam vybil už. Tak už by se tady znova spawnovat neměly ty mrchy. A tady jsem byl. A to není ono. 41 minut, tyjo. Mě štve. Nemůže to být někde tady nahoře? Kde je krev nějaká? Co to bylo? Jo, počkáte, ten výtah. Jo, tady jsem, odsaď přišel, jasně. Tam je ten slepý konec. Tak výtah ne, to mě zmátla tady nějaký výpadek textury, dobře. Jo, tady to navazuje, protože tam ty schody chybějí. Tady jsem byl podle všeho. OK. Já to ale chci. Tu věc. Tady bylo co? Tady je ten výtah, že jo? Tam se dostanu vlastně, jestli to říkám dobře, nahoru k tomu. Tady je ten týpek. Tamhle něco je. Mám zaplou tu kletbu, mám, dobře. Něco. Humanita, super. To je za tu, co jsem si vyplincal. No ale to jsem zpátky tady u toho. U toho typa se. Jo, co jsem vypouštěl tu vodu, tam skákat určitě nechci. Ježiši, no to je přesně ono, tyjo. Ten adorovaný level design, kde já se tady vůbec nedokážu vyznat. O tam teď jsem přišel, tamhle jsem byl, jasně, jasně. Nebo je to tam dole u těch Wrightů? Tady jsem to vypouštěl. 43 minut. Jedu. No. Asi bych to tu měl mít už celý vybitý, že jo, takže teoreticky by mě neměl nikdo ohrozit. Pokud tady jako předtím jsem měl tu zapomenutou Dark Wrightu. Já tady jsem šel. Tady byla ten přepad, jo, tady. Pamatuju si, že to bylo na nějaký římse. Není tady tajný vchod? Ne. Bych chtěl hodně. Jo, já jsem šel tady rovně. Ale ten tam spí? Be very afraid. Hele, tady ještě jeden zapomenutý, tak to vypadá, že tady jsem nebyl. Blbý je, že fakt nemám skoro žádný život. No, to si děláš srandu. Jako... Dobře, tak to ohodnotíme jakože good.
Takže tady jsem to celý vynechal. Aha. Moneta. Moment, tady je výtah. Není to výtah, který vede až tam úplně nahoru? Úplně na začátek? Já bych řekl, že je. Jak mi nešel zapnout, že jo? Prakticky na začátku toho, jak na mě začaly útočit ty, jak se jmenujou? No, ty duchové, ale pointa je, že vůbec nevím, kam mám jít, co píšou. Here? A si radši vezmu tohleto. Že bych to našel. Ember ahead, ale... Ale kde? Tady nikde nic není. Jo, já jsem to našel. Happiness. Boží. No, problém je, že nemám ty čanky. Ještě tamhle nějaká věc, co jsem nesebral. Jako tohle to modeloval fakt prostě nějaký sadista. A kdybych nevěděl, že to tady mám hledat, tak to v životě nenajdu. 48 minut. A 43 tisíc duší. Něco na druhé straně, jenom doufám, že to není nějaká past, tyjo. Velice opatrně půjdu. Kdyby to byl ten chunk. Ne, soul nějaká trapná. No, já se portnu k tomu. Ne, musím nejdřív vlastně k bonfireu někde, kde jsem to byl. Ve Firelinku. Kolik mám těch humard bounů mimochodem? 6, moc ne teda. Se hupnu teda ke kovářovi. Přemýšlím, jestli se někde nedají koupit ty čanky. Možná, jestli nemá ten kovář, co je... v Anorlondě. A pak je ještě nějaký kovář v tom podzemí u těch kostlivců, že jo? Říkám to dobře. 10 testusek, to je krása. Jo, Zweihänder na plus 11 a chce to jeden Titanite chunk, jo. A 800 duší. Jasně, že ti to dám. Tak, 11. No a teď tam bych ho měl mít možnost reinforce notes. Na 12, kde ho mám? Tady. Na 12 chce to pořád jeden chunk, dobře. Tak, na 13 to chce už 2. No a pak to bude chtít 4. Ne, 3. 3 čanky, dobře. Nedají se tady koupit? Ne. To bych chtěl hodně.
No, já vím, že padají z těch Dark Wrightů, jak jsem, že jo, ty, co byly dole v tom New Londě. Problém je, že mě nepadly vůbec. No, 51 minut. Takže já asi vygooglím, kde se dají koupit. Schválně. A pak to chce ten slab, myslím, a ten mám, že jo. Chunk, psáno, Chunk. Titanite Chunk. No jasně, dropujou z Dark Wrightů v New Londě, tak mě nedrop ani jeden. After depleting the water, jasně, to jsem udělal. Common drop, jo, no tak to bych chtěl vidět, common drop. Dropujou z Crystal Lizardu, Undead Burg, do Catacombs, co? Dropuje z Black Knightů, garantováno, v Undead Burgu, v Undead Parish a v Kiln of First Flame. No, tak tam ještě nejdu, že jo. Ale já mám v tom Undead Burgu někde byl ještě na té věži jeden. Já to nenajdu. Z Royal Sentinel v Anor Londě. Rare drop, no to mi v životě nepad. The Giant... jo, v Sen... Z toho rytíře v Sen Fortress, toho jsem... teda rytíře Gianta, z toho jsem... Anor Londo Area in front of Blacksmith. Behind Illusionary Wall. Čest, to jsem asi všechno vzal. Dropuje z nějakých Vagrantů. Nevím, co jsou Vagranti. No, to vypadá, že se... Tady, trade. Snuggly the Crow. Jasně. One Rubish for the Titanite. Jo, takže za Rubiše dostanu od Vrány Titanite Chunk. Feed Frampt, nevím kde je Frampt. On... Takže když... A farmení Dark Wrightů v New Londě. Aha, to bych chtěl vidět, no. No, teoreticky si můžu dojít pro ten, zkusit mimo nahrávání toho jednoho rytíře, co mi zůstal v tom Undead Burgu, nebo jak se to jmenuje. A mám nějaký rubiše? No, v klíčích asi rubiš nebude. Kde jsem rubiš našel? Ještě jsem říkal, k čemu mi to je taková kravina. Rubiš, jeden mám. Dobře, dostanu jeden od Vrány, jeden z toho rytíře. Kolik on jich chce, takže budu mít dva. Budu mít
No tak to je skvělý, takže to dám na 14 a pak to chce ten slab. Boží. Já jdu, tak já končím, 55 minut, já jdu hledat rytíře a jdu k té vráně. Jestli teda to udělám správně, no. Tak, mějte se hezky, díky za sledování. A otoč se prosím tě, tak. A tam máme i Andrejka. Tak, díky za sledování, mějte se hezky a zas někdy čus.